Tak a už jedem. Takže Peťo, řekni nám něco o projížďce. Aha, tak to jsem ani nevěděl. Tak se tady pasem trošku. Aha, už běží, jo. Divoška. Aha, jo. Ten malý. Jo, malej. Hledej kluk. Takovou přírodu. Nádhera. Jo, pěkně se roste. No, hodná si. Hodná si. Život v přírodě. Jo, krásně. Cože? Jo? Já tě svezu. Aha, jo. To on je rajtuje. No jo. Jo, však to je. A to jí dáváš, nebo to ona se vždycky sama rozjela? To ona se sama, anebo jí trošku jako pokopneš. Jo. No tak to já jsem zkoušela, ona se jí moc nechce. No jo. Jsi prolítla, viď? Aha, tam, aha. Jo, už mastí. No jo, to víš, jo. Aha, tady jo. Jo, tady jo, tak jo. Zřejmě tady není problém, na půjčně 80. Pak? To je štolik? Ne, tady, srnčí ho. Tak si dají zejmě do houfu, tak... Ty jo, a ty to baví, se to baví tak krásně. Takže jak jsou jménama, ty máš? Stáza. No, a ty Belu. A já mám Belu, jasně, a tyhle jsou? Evča. A Evina. Ty jo, ta nejmladší. Rebelina. Yeah.